Vítám vás u dalšího představení Model Hobby magazínu. Tentokrát jde o RC soupravu Spectrum DX4S, která je první RC soupravu volantového typu v nabídce firmy Spectrum se 4 kanály. Více napoví fotografie, my si pouze lehce projedeme menu, aby uživatel věděl, co ho čeká. Zapneme vysíláč, rychle naskočí displej, ten je podsvícený, za chvilku vidíte, že zasne. Už je zasnutý. Vše se ovládá rolovacím tlačítkem, nahoru dolů se projíždí, stiskem se vede do menu. Pohyb je intuitivní, není problém se v tom zorientovat. Na té hlavní obrazovce nám to ukazuje jméno uživatele, jméno modelu, čas v provozu, napětí baterie a nastavení trimů a dvojích výchylek. Když vlezeme tedy do menu, můžeme si nastavit model, reverzi, spárování a tak dále. V tuhle chvíli já jsem měl nastavený základní menu, o kterém píšu v článku. Samozřejmě můžete si nastavit, abyste měli rozšířené tedy menu, expert, a tím pádem, jak vidíte, se nám ta nabídka opravdu velice zvětšila. Škoda, že menu není v češtině, protože ve chvíli, kdy se budete chtít pouštět do nějakých nastavování funkcí či exponenciál, tak tam máme zkratky, kterým ne každý ze začátečníků příkladu nemusí rozumět. Nastavování je zde velice mnoho, je zbytečné to popisovat, k tomu slouží výborný tlustý manuál. Vysílač umožňuje i přenos telemetrie. A tady samozřejmě ji nemáme napojenou, takže z tohohle toho pohledu zatím vidíme jenom maxima, a kdy to má při 100 Fahrenheitech, to má hlásit alert. Je to vůbec o nastavení. Já myslím, že takhle to asi pro tu představu stačí, abyste věděli, jak to vypadá. Vysílač se velice dobře drží v ruce. Ve výbavě máme i další dva druhy gumového uchycení, takže si každý vybere podle toho, jak mu je to příjemné. Ovládání trimu je vždy digitální, dvojí výchylka je kolíčkem, mech, který zde je relativně dobrý, dobře se drží, nicméně, jak píšu v článku, v případě, že by nám trošku zvlhnul, tak samozřejmě může být nepříjemné, ale to je asi spíš o modlářích vodních. Další trimy se ovládají tímto přepínačem a tímto, vše je nastavitelné. Jak říkáme, zbytečně, abychom si tady popisovali do detailu nastavení, bylo by to opisování návodu. Toť asi v tomuto vysílači vše, děkuji za pozornost.